Trenér Jiří Vorlický po utkání s Rosicemi. Trenér, dnes nastoupila oproti zápasu s Baníkem nově složená obranná řada. Byla to reakce na 6 inkasovaných branek na Bazalech, nebo v tom byl jiný záměr? Úplně jiný záměr. Ten záměr byl, si myslím, od prvních minut naprosto patrný. Pokud teda doufám, že byl vidět, já jsem ho tak viděl, že jsme celý utkání od začátku diktovali způsob, tempo, intenzitu té hry a na tom byla postavená naší sestava. V prvním poločase jste museli párkrát zvýšit hlas, což u vás není moc obvyklé. S čím jste nebyl ve hře svých svěřenců spokojený? S tou přípravnou fází, kdy jsme udělali nevynucené chyby, z kterých šel soupeř asi do dvou breakových situací a v tomhle jsem byl nespokojen, protože ten záměr dnes byl, aby jsme těch vynucených chyb dělali co nejméně. My jsme s tou trpělivostí měli prvních 15-20 minut problém. Krátce před poločasovou přestávkou došlo k menšímu vzruchu u vaší střídačky a trenér brankářů Jaromír Piták vyfasoval žlutou kartu. Můžete přiblížit to, co se jednalo? To slovo, který hráč soupeře řekl Dani Luovi, bylo tak sprostý, že nebudu vyslovovat a nebylo to v ten moment féra, proto trenér Piták šel bránit našeho hráče. Do druhého poločasu jste vstoupili aktivně a výsledkem byla červená karta pro obránce Rosic a váš velký tlak po zbytek zápasu. Kýžený gól ale bohužel nepřišel. Chybělo vám dnes větší štěstí v koncovce nebo jste se málo tlačili do pokutového území? Začnu spíš kvalitou obrané hry Rosic, protože kdo se podívá na jejich počet obdržených branek, tak je to jeden fakt. Ta kvalita vychází nejenom z jejich umění, ale z obrovské zkušenosti té obrané hry Rosic. A pokud se na to podíváme v komplexu, tak my jsme se tam dostávali poměrně často, ale proti tak kvalitnímu soupeři jsme dneska prostě některé situace nedohráli. Ty, co jsme měli, tak velmi, velmi dobře chytl hostující brankář. Takže od každého něco, ale musíme se dívat na tu kvalitu týmu z Rosic. Prohrát jste si dnes dle mého názoru ale určitě nezasloužili. V čem vidíte hlavní příčinu bodového neúspěchu? Byla to právě ta obraná hra nebo gólman zádrapa? Tak Rosice samozřejmě takticky byli na tohle utkání tímto směrem připraveni. Ale já už jsem říkal po minulém utkání, kdy jsme prohráli na Baníku, že my jsme odstartovali poslední, řekněme, část sezóny, kdy se připravujeme na další ročník. A my se nechceme dívat na to, s kým hrajeme, ale na to, jak hrajeme. A z tohoto hlediska jsem byl velmi spokojený a my jsme prohráli po naší nevynucené chybě, ale já to nebudu nazývat chybou. Kdo se díval včera na Olomouc Slávě, tak viděl, že stoper Slávě uklouzl a to se dneska stalo Chilisovi a to se může stát komukoliv a z tohohle jsme dostali branku. Ale ta obrovská odvaha našich hráčů i v poslední řadě toho hřiště jsme hráli hodně nahoře, hodně otevřené, výborně depresinkové situace, takže z tohoto hlediska za mě úplně nejlepší utkání, které jsme vůbec společně odehráli. Do utkání nastoupil mimo jiné 15-letý dorostenec Vladislav Němec. Je to určitý signál pro mladé hráče, že mohou být za svou dobrou práci odměněni pozvánkou do A týmu? Děkuji za otázku, naprosto přesně. Za prvé za svoji snahu, za druhé ale za ten potenciál, který sobě má ten Láďa a další naši hráči. A když nastoupil, tak dokonce si myslím, že v těch situacích, v kterých byl, tak prokázal, že tady není, protože je tak mladý, ale protože je tak kvalitní. Díky za rozhovor, ať se daří do zbytku sezóny. Děkuju moc.